kanále. Někteří fanoušci jste se mě ptali, kam jedu s Indiánem, co se jmenuje jedu autem. Tak jsem ho dovezl taťkovi a jenom vám chci ukázat takovou malou sbírku, co si vlastně vlastnoručně vyrobil, jak venku, tak i vevnitř. Sbírá nějaké takové prostě vzduchovky a hodně se zajímá o Indiánu, protože se mu to líbí. Má rád westerny a tady tyhle věci, tak bych vám chtěl ukázat jeho sbírku, abyste se taky pokochali, co si za svou éru dokázal naskromáždit a i vyrobit. No, tak tady se můžete podívat, tady si vlastně můj otec vybudoval takovýhle jezírka, kde má totemy. Udělal si tady takový malý, krásný zákoutí, má tam rybky. Tady má další totem, který si vyrobil. Až tam nahoru. Sorry, ale proti nebi to nejde moc vidět. Jo, má takhle dva totemy. Tady si udělá takovýhle posezení. Je to zlatý. Všecko dělali sami. Tak jenom chci říct, že jsou věci, které mám po něm. Tady mají krytý bazén, co zastřešil. A ještě vám ukážu týpí. Doufám, že světlo bude zapnout. Tak tady má týpí. Můžete se podívat, no nepodíváte se, protože tady není moc světla. A telefon mi nechce zapnout. Má takový ohniště. Tak tady se dávají. No. To je takový jako na posezení. Prostě když se opíká a prostě typičko. No, tady si pěstuje hrozno. Dělá si šampaňský víno. Tak nějak bych si to taky představoval v budoucnu. Tady se můžete podívat, co vlastně tady má za sbírku všelijakých obrázků. Tohle si vyráběl sám, tohle tež. Určitý věci si teďka vlastně vyřezával a dělal sám. Toto si musím taky dělat, toto jsou ty lapače snů. Jo. Má tady hodně věcí, tady jsou klobouky, když ještě jezdil na koních. Jo, oštěp. Taky. Tady má sbírku svých palných zbraní. Pardon za odlesk. Nemám klíče, nebo dá se to otevřít? Nedá. To má zamklý. No, protože jsou tady děcka. To si taky vyráběl tu vitrinu. Tady má další všelijakých takových jako kuličkovky a má víc paní Onda 3. A tady má nějakýho orla, nebo co to je? Nevím. Já vím. Má prostě tady... Tady má nože, co nazbíral. Jo, mačety. Tady má lišku, bystroušku. Má tu i kuš. Jo. Tady si stavil vlastně krb, kde si dal vyměník do krbu. Plus ventilátor na rozpálení. Je to vzduchový výměník, není to vodní výměník. Ale tam tlačí jako vzduch ohřátej. No a tady má dalších pár vzduchovek, který tady tu dole myslím vyráběl, nebo už nevím, pažbu a to. A tady má vojenskou. Já sám ani nevím, co to je za vzduchovky. Tady tuhle máš, ne? Jo, tady tuto nahoře mám vlastně, jo. No, tak... Takhle... má vlastně takovou sbírku, má to tady takovou halu malou, kterou... co si vyráběl tady z vozu osvětlení.
No, tak proto se mu hodí ten krásný indián, který vám ukážu, co má ještě nahoře, teda vedle. No a tady jsou další a tady je ten indián. Dalšíma indiánkama. Takže se to za chvíli začne množit a bude tady spoustu indiánků. A jinak, jestli se vám tohle video líbilo, tak zanechte like, odběr a zvoneček. A seznam členů bude zde. Tím bych chtěl poděkovat hodně klukům, kteří mě podporují, a holkám, že můžu si dopřát krásných chvíl s manželkou. Ne, dělám se srandu, ale děkuju vám, kluci, že mě podporujete. A... Teda? Děkuju. Ne, děkuju vám za sledování tohoto videa a mějte se pěkně a ahoj.